Se mnou ve studiu je lékařka, která se specializuje na prsní chirurgii a onkochirurgii. Kromě mamologické praxe v Perfect kliniky najdete na první chirurgické klinice fakultní nemocnice Motol v Praze. Doktorka Renata Kalajová, vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Já jsem tady při předání slova před 9. hodinou strašila Jiřího Chuma, jestli si náhodou také sám provedl samovyšetření prsu. Jak častý je karcinom prsu u mužů vlastně? U mužů je karcinom prsu nebo rakovina prsu velice vzácné onemocnění. Když bychom srovnali výskyt rakoviny prsu u žen, kterých poslední známé údaje jsou, je 7000 případů karcinomu prsu z roku 2014, tak muži během roku mají kolem 40 karcinomů prsu za rok. Paní doktorko, vy se věnujete téhle oblasti vlastně od samého počátku. Je tady, jestli to nemusím zatajovat, s vámi ve studiu váš syn. Máte strach někdy, že ta rakovina přijde i na vás? Když vlastně to vidíte a denně to operujete a pořád jste s tím ve styku a nejenom s tím karcinomem jako takovým, ale hlavně s těmi lidmi a s těmi osudy. Určitě ano, určitě mě to napadne. A nejenom rakovina prsu, jiné rakoviny mě napadnou. Čím budu starší, tím to bude horší. A co děláte? Jak to zaplašíte? Protože mě to občas napadne taky. Co dělám? Říkám si, že mám negativní rodinnou anamnézu, takže mi to hrozí méně. Pak se jednou měsíčně samovyšetřím a pak chodím na zobrazovací vyšetření, čili na vyšetření buď rentgenem nebo mamografická vyšetření nebo sonografie. Já vím, že teď položím úplně nejtěžší otázku úplně na úvod rozhovoru, ale ta otázka zní proč. Proč vlastně ten karcinom prsu vzniká? Protože já jsem s několika kamarádkami něco takového prožívala a to byla první otázka. Proč a proč já? Bohužel nevíme, proč vzniká rakovina prsu. Nevíme ani, proč vznikají jiné druhy rakovin. My víme akorát rizikové faktory, při kterých je teda žena více ohrožená výskytem rakoviny prsu. Ty hlavní rizikové faktory, které jsou pro ženy, je dědičnost, buď osobní nebo rodinná anamnéza rakoviny prsu, přítomné přednádorové onemocnění v prsu, které už bylo někdy u ženy diagnostikováno. A pak je pro zdravé ženy největším rizikovým faktorem věk. Takže čím jsme starší, tím větší máme riziko vzniku rakoviny prsu. Tak já rovnou tady posunu jeden dotaz od Renáty. V jakém věku by měly tedy ženy začít chodit na mamograf? Protože ona píše, stále častěji slyším i ze svého okolí, že onemocnění postihuje stále mladší ročníky. Zdravé ženy by měly chodit na mamografii od 45 let. Ženy z rizikové skupiny, čili ženy, které mají vyšší riziko vzniku rakoviny prsu, můžou chodit už od 40 let a nebo chodí na jiné zobrazovací vyšetření. Takže ženám se doporučuje dneska od 30 let chodit každý rok na sonografii. Tak sonografii. Sonografie, dominantní vyšetřovací metoda do 45 let. Odhalí ta sonografie všechno? Ani sonografie neodhalí všechno, ale ani mamografie neodhalí všechno. Jsou to doplňující vyšetření, vzájemně se doplňují a pak k tomu patří ještě samovyšetřování jako doplňující metoda, případně magnetická rezonance. Žádná metoda není 100% v odhalení rakoviny prsu. Já jsem se snažila se trošku něco dozvědět o tom vašem oboru. Co je to nádor v hmatném a nehmatném stádiu? Nádor v hmatném stádiu, to je nádor, který jsme schopni si sami nahmatat, ať už sama pacientka nebo lékař, a to jsou nádory většinou větší než 1 cm. Nádory, které jsou menší než 1 cm, nejsme schopni nahmatat, ani lékař, ani pacient. Na ty nádory máte tabulku, když je nádor okolo 1 cm, tak to je ještě jako docela dobrá zpráva, když to teda úplně zjednoduším. Ano, určitě to je nádor v prvním stádiu, takže my tomu říkáme tak T1, T2, takže to jsou nádory do velikosti 5 cm a nádor do velikosti 5 cm se stále ještě pokládá jako časný nádor. T1. T1, T2. T1 je do 2 cm, T2 je do 5 cm a stále tyhle ty nádory, tuto velikost pokládáme jako časné stádium rakoviny. Máte i T3? Máme, ano. To jsou větší nádory než 5 cm a tam už bývají postižené uzliny. Máte i T4? Máme, ano. To už je pokročilé onemocnění, ano. A končí to T5? T5 nemáme. Mě by zajímalo, jaká je pravděpodobnost právě v návaznosti na velikost a na včasné odhalení toho nádoru, protože vy v té tabulce určitě máte i to, jaká je pravděpodobnost, že se ta rakovina vrátí, jak dlouho ten člověk bude žít. Můžeme se do té tabulky nějak podívat třeba u toho nejnadějnějšího případu?
Myslím si, že na internetu byste to našli, hlavně to řeknou onkologové, protože ty na to mají tabulky, ale nádor T1, čili do 2 cm, to je nádor, kde 100% přežití je po dobu 5 let u pacientek, takže je to velmi malý nádor s velmi dobrou mírou přežití, v podstatě s vyléčením. Nádor T2, tedy do 5 cm, tam už je míra přežití jenom 90% pacientek po dobu 5 let. Vzpírá se, nebo byla jste někdy svědkyní nějakého případu, který se vzpíral všem tabulkám? Že podle té tabulky to mělo nějak být, ta naděje byla ano, malá, všechno bylo ano, špatně a najednou prostě se ano, něco určitě, stalo? Určitě, určitě. Jako medicína je nevyzpytatelná a nedá se všechno zařadit do tabulek. A zkoumali jste to, proč se někdo třeba z těch tabulek v tom lepším slova smyslu dostal do lepší kategorie nebo úplně směrem k tomu uzdravení? Co to dělá? To přesně, to se právě zkoumá. Zkoumají genetici, zkoumají různé, teda zkoumají další geny, které mají vliv na to, že jak pacientka, jak rychle nádor roste, jak pacientka zareaguje na onkologickou léčbu. Takže to se stále zkoumá, snaží se podle toho, jaké rizikové faktory u té pacientky najdeme, tak podle toho se snaží šít onkologická léčba na míru. Má na to vliv i psychika? Na to uzdravování a na všechno to okolo? Myslím si, že ano, protože tvorbu rakovinných buněk určitě v těle kontroluje imunitní systém, tak si myslím, že ano. Jaká je teď situace v České republice, co se týče karcinomu prsu u žen, kdybychom se třeba srovnali se světem? Rakovina prsu v České republice mírně přibývá. Máme poslední data teda z roku 2014, kdy onemocnilo 7 000 pacientek. V podstatě se vždycky udává incidence, to znamená, že ze 100 000 pacientek onemocnilo 130 pacientek. Abych uvedla srovnání, z roku 2005 onemocnilo 5500 pacientek. Takže jak je vidět, ten počet pacientek narůstá. Ne nějak dramaticky, ne nějak strmě, ale pomalu narůstá. Narůstá, protože stárneme? Nebo čím to jako? Těch faktorů, jak se vám říká, rizikových faktorů je víc. Víc rakoviny prsu se objevuje ve vyspělejších zemích. Takže když jste se mě ptala třeba v Evropě, když bychom si představili tabulku států Evropy, tak my jsme někde uprostřed ve výskytu rakoviny prsu a před námi jsou vyspělejší země, jako Francie, Německo, Anglie, země Beneluxu. Takže čím je země vyspělejší, tam je větší výskyt rakoviny prsu. A je proto nějaké vysvětlení? Životní styl. Já jsem si právě říkala, že životní styl se piluje, že jak se nám vede lépe a lépe, tak se snažíme žít zdravěji a zdravěji. Vypadá to, že to v některých ohledech nefunguje úplně. Jsou vnitřní faktory, které ovlivňují vznik rakoviny prsu a zevní faktory. Takže zevní faktory, když bychom brali jako prostředí, a pak jsou samozřejmě vnitřní faktory. Nevím, jestli jsem o tom už mluvila, že nejrizikovější faktor je dědičnost, anamnéza rakoviny prsu v rodině, osobní anamnéza, věk se prodlužuje samozřejmě. Pak jsou to další aspekty, jako že ženy mají třeba často nemají děti, málo kojí, mají děti po 30. roce věku, ženy jsou obézní, to jsou všechno rizikové faktory, proč je nárůst rakoviny prsu. Vy jste lékařka, která se specializuje na prsní chirurgii, to znamená, vy ty nádory vlastně umíte odstranit z toho prsu. Ano. Jak dlouho to trvá? Je to těžká operace? Není to těžká operace, trvá to hodinu až půl. Jak se to dělá? Jak se to dělá? No, záleží, s jak velkým nádorem pacientka přijde a jakou jí můžete nabídnout teda operaci. Podle velikosti nádoru my můžeme v podstatě pacientkám nabídnout dva typy operace. Jeden je prs šetřící výkon, kdy se odstraňuje jenom ten samotný nádor s lemem zdravé tkáně, a druhá možnost, kterou jim můžeme nabídnout, je odstranění celého prsu. Pakliže ponecháváme prs, tak pacientky musí po operaci chodit na ozáření prsu. A pak ještě součástí výkonu je toho prsního výkonu je ještě i operace v podpaží, kdy odstraňujeme buď jenom strážní uzlinu, nebo odstraňujeme všechny uzliny z podpaží. A to je profilaktický výkon, aby vlastně, kdyby tam byla nějaký potenciální nebezpečí, aby se to nedostalo dál do těla. Ano, my víme, jestli ta uzlina je postižená, jestli se teda nádor šíří do organismu, a když už je teda postižená, tak aby jsme snížili riziko lokální recidivy v podpaží, tak odebíráme uzliny prvního a druhého patra v podpaží. Já myslím, že to byl rok 2011, nebo tak zhruba, co si Angelina Jolie nechala odstranit oba prsy právě díky rodinné anamnéze. Udělala velkou službu pro váš obor?
Myslím si, že ano, protože ženy si uvědomily, že rakovina prsu může být i dědičná. Jedná se o 5 až 10 % nádorů, kdy se rakovina prsu v rodině opakuje častěji. Tyhle ty ženy by měly přijít teda do mamologické ambulance a ten mamolog by je měl odeslat na genetické vyšetření, kde buď potvrdí nebo vyvrátí poškození, genové poškození, které vede teda k častějšímu vzniku rakoviny prsu, a to riziko je tam opravdu vysoké, je to 85%, je riziko, že ta žena onemocní rakovinou prsu. Takže když si představíme skupinu s takhle postiženou, tak 85 žen ze 100 onemocní v průběhu života rakovinou prsu. Tak teď už tomu rozumím, protože já jsem si říkala, vlastně když někdo dobrovolně podstoupí takovouhle operaci a vlastně celou tu následnou léčbu, rekonstrukci a tak dále, takže k tomu musí mít opravdový důvod, ale 85% to už je doopravdy hodně. Ta ablace, je to složité? Je to složitá operace? Trvá to dlouho? Vy jste říkala, že když je to nějaký menší nádor, tak to je třeba hodina a půl. Když je to menší nádor, tak do hodiny je ten výkon hotový. Když je to větší, když je to teda ta ablace, to odstranění celého prsu, případně i odstranění uzlin z podpaží, tak ten výkon trvá tu hodinku a půl. Vy jste ještě mluvila o Angelině Jolie. Ta měla trochu jiný výkon, ta si sice nechala odstranit prsy, ale nechala si určitě, si myslím, teda bradavky, a v jedné době jí udělali rekonstrukci prsu, to znamená, že namísto té prsní tkáně jí dali prsní implantáty, což se u žen s rakovinou prsu nedělá. Jinými slovy, vy když mě vlastně tu ablaci provedete, tak ty bradavky zachováte na místě a zůstanou přišité v kůži? Ne, právě u rakoviny prsu bradavky nezůstanou. A když si to nechala ona udělat, tak jí to nechali na těle? A potom vlastně na to udělali ty... Rovnou v jedné době, ano, do toho prostoru pod tou kůží a pod tou bradavkou dali implantát, takže měla hned v podstatě zrekonstruovaný prs. Takže to byla vlastně jako několik operací místo, teda jedna operace místo několika operací. Přesně tak. A jak se na to jako lékař díváte? Je to rozumné? Je to rozumný. Tam pakliže si nechala odstranit tu prsní žlázu, tak si významně snížila riziko, že se u ní někde rakovina prsu objeví, a v knížkách je psáno, že si snížila to riziko z 95 až 99%. Bavíme se o karcinomu prsu a pořád říkáme karcinom prsu, ale bavíme se o jednom nádoru nebo o jednom typu nádoru, nebo je tam víc různých možností, variant a tak dále? Je víc variant nádoru prsu, jsou dvě hlavní, je duktální karcinom a lobulární karcinom. Když si představíme prsní žlázu, tak v prsu jsou lalůčky, v kterých se tvoří mléko, a pak jsou v něm vývody, kterými se odvede mléko až na bradavku. Takže větší skupinu tvoří duktální karcinom, takže ten vývodový, a menší skupinu tvoří ten lobulární, ten z těch lalůčků. Pak jsou ještě vzácnější typy rakoviny prsu. Jak mi lékař jako vyřekne, jestli ten nádor je zhoubný nebo ne? Musí se najít nějaké ložisko, čili bulka, buď na sonografii nebo na mamografii, a pak rentgenolog odešle pacientku na, nebo sám udělá biopsii, odebere vzoreček z té bulky a ten vzorek odešle patologovi a patolog se vyjádří, jestli je to zhoubná rakovina prsu nebo není. Jak moc tam hrozí nebezpečí z prodlení, protože jedna z našich posluchaček právě tady píše, že si našla nějakou bulku samovyšetřením, ale že je objednána na sono až někdy v lednu. No, tak to bych se bála, to bych se teda prosadila a chtěla bych to vyšetření do měsíce, nebo ještě dřív. Já si myslím, že my jsme schopni udělat vyšetření, když má pacientka bulku, do týdne. Takže na to jako pacient mám nárok, mám určitě se snažit se, ano, prosadit, ano, říct, ano, já určitě se bojím, prostě ano, nebudem, ano, to protahovat. Přesně tak, měsíce, no leden, to je v nedohledu, a i měsíc je dlouhá doba. Mirka píše, často slýchám, že vyšetření mamografem sebou nese určitá rizika. A není jediná, kdo se na to ptá. Tady dokonce Jana píše, že se bojí, že by hodně častým vyšetřováním mamografem mohl vzniknout karcinom prsu, jestli už je na tom něco pravdy, nebo jestli se o tom mluví. Ano, slyšela jsem tyto názory od pacientek, že to rentgenové záření nebo časté mamografie, že způsobují rakoviny prsu. Podle statistik to tak není, ale spíš se udává, že to častější sledování nebo ten preventivní program, který dneska existuje, tedy chození na mamografie a 2 roky, významně
snížil úmrtnost pacientek na rakovinu prsu, takže spíš ta mamografie má profit pro pacientky, protože nachází ty nádory v časnějším stádiu a pacientky nám méně umírají. To znamená, když se spokojím jenom se sonem, tak ta pravděpodobnost, že se tam najde něco velmi malého, je nízká. Na tom mamografu vy to uvidíte. Ne, nedá se to takhle říct. Sonografie je taky velmi výtěžná choroba, diagnostická metoda zobrazovací. V podstatě, když najdou ložisko na mamografii, tak to ložisko najdou rentgenologové vždycky i na sonografii. Mamografie má jeden plus, a to ten, že jako jediná je schopná najít v prsu mikrokalcifikace. A ty mikrokalcifikace často bývají spojené s takovým přednádorovým stádiem rakoviny prsu. To sonografie najít neumí. To znamená, ona najde přednádor, když to řeknu takhle úplně zjednodušeně. Ano, přednádor. My už to počítáme jako nádor, říká se tomu duktální karcinom in situ. To je nádor, který ještě je opouzdřený, často v sobě mívá právě ty mikrokalcifikace, a je to nádor, který ještě nemá schopnost zakládat metastázy. Hm. Když je opouzdřený, to znamená, že se to dá velmi snadno vyjmout. Já se omlouvám. Opouzdření je trošku zavádějící slovo. Já to říkám proto, aby si ty pacientky uměly představit, co to je in situ. To znamená, že je v místě. On zrovna moc opouzdření není, ale ta invaze, že je nádor invazivní, znamená, že přerůstá přes bazální membránu. A tenhle ten nádor přes bazální membránu ještě neprorůstá, čili nemá schopnost zakládat metastázy. Ale tenhle ten nádor in situ je naopak nádor, který roste velmi difúzně. Obtížně se odstraňuje. No já se právě na to chci zeptat, a teď se zeptám úplně laicky a nesmyslně, ale já si představuji ten nádor, že ho vyjmete, a teď si představuji, že někam prorůstá. Ale ty prorosty se přece nedají vyjmout, to znamená, to se potom likviduje ozařováním. Když si představím takové jako tenké nitky, představuji si to možná úplně hloupě a dětsky. To dělá zrovna ten duktální karcinom in situ, že roste difúzně a jak jsem teď říkala, velmi obtížně se odstraňuje, protože tyhle ty pacientky, přestože mají velmi častý nádor, velmi častou rakovinu prsu, tak velmi často skončí odstranění celého prsu, protože se nedá dostatečně tento nádor vyříznout. A nebo by se dal vyříznout, ale ten prs by po operaci už nevypadal jako prs. Ty nádory, které mluvíme o těch invazivních nádorech prsu, ty většinou už vytváří ložiska, to znamená tu bulku, takže tu bulku my si můžeme nahmatat a snáší odstraníme, vyřízneme. Alena se ptá, kdo stanovil periodu kontrol 2 roky, jestli to není dlouhá doba. Myslíte periodu 2 roky u mamografií, tak je to daný tím, že nádor z nehmatné podoby do hmatné podoby roste v průběhu 2 let, nebo většina nádorů roste v této době, takže proto ta perioda 2 let. Ale jsou státy, které mají i delší periodu sledování, třeba Anglie, tam se chodí na mamografie po 3 letech. Bára píše, dobrý den, chtěla bych se zeptat, nakolik vyjde odstranění prsu a následná modelace a vložení implantátu, jako má Angelina Jolie? Pakliže byste byla k této operaci indikovaná a měla jste teda pozitivitu BRCA1 nebo BRCA2 genu, tak to zaplatí pojišťovna, neplatíte nic. Ilona píše, minulý týden jsem si nahmatala bulku, druhý den jsem byla na sonu, na mamografu, okamžitě biopsie, je mi třeba 40 let, mám 2 zhoubné nádory, větší je 26x26 mm. Tento pátek nastupuji chemoterapii, poté mne budou teprve operovat. V rodině nemá nikdo rakovinu, jsem průkopník. Rozumím tomu správně, že chemoterapii se nádor zmenší a je teprve potom lepší udělat operaci? Měla bych se nějak omezovat v jídle, v pohybu a tak dále? Na tu chemoterapii jste šla proto, protože už jsou známky systémového onemocnění, to znamená, že jste asi měla i zvětšenou uzlinu a onkologové zasahují teda na úrovni celého těla, aby zničili případné metastázy, mikrometastázy v těle. A druhým efektem té předoperační chemoterapie je samozřejmě zmenšení nádoru. Posluchačka ze Zlína píše, a není jediná, je tady těch otázek hodně podobných. Chtěla bych se zeptat, kde mohu požádat o genetické vyšetření, kolik se za to platí, nebo jestli je to v rámci prevence, když už v rodině problém je hrazeno pojišťovnou.
Genetické vyšetření je velmi drahé vyšetření. Musíte si zjistit, kde máte genetickou poradnu nebo ambulanci a ty vás vyšetří, zjistí, jestli jako výskyt rakoviny prsu ve vaší rodině a podle toho teprve oni indikují molekulárně genetické vyšetření. A to vyšetření je velmi drahé, stojí kolem 150 tisíc, takže ne každému se toto genetické vyšetření indikuje a možnost zaplatit si ho si myslím, že není. Já bych se chtěla zeptat, co byste poradila právě posluchačkám, které to mají v rodině, prostě kde ta dědičnost je jasná, byla to maminka, byla to babička, prababička a tak dále. Takže o prsa se starají především gynekologové, takže jít na gynekologii, nechat se vyšetřit prsa gynekologem, říct, že mají v rodině častější výskyt rakovinu prsu a gynekolog by měl poslat do genetické ambulance. Další otázka, Lenka píše, zdravím paní doktorku, jaké jsou příznaky rakoviny, kromě toho, že si nahmatám bulku v prsu, jsou nějaké specifické? Jsou například, že zarudne prs, což je takový zánětlivý druh nádoru prsu, nebo začne se šupit bradavka, to je také jeden z příznaků rakoviny prsu. Víc teď momentálně si neuvědomuji. Ale jakoby nějaké další věci, bolesti a tak dále, protože rakovina prsu nebolí. Ano, to platí. Rakovina prsu nebolí, ta bolí až v těch pozdních stádiích. Hanka píše, doporučuje paní doktorka odstranit v každém případě fibroadenom prsu. Nemusí se fibroadenom odstraňovat, vždycky je to nezhoubný nádor, který má různé druhy chování. Fibroadenom může buď růst, pak se odstraňuje chirurgicky, nebo neroste, je stacionární, pak se sleduje, a nebo může i sám zaniknout. Květa píše, jak jsou na tom kojící ženy, může se i u nich vyskytnout karcinom prsu? Ano, rakovina prsu se může vyskytnout jak u kojících žen, tak u těhotných žen. A to riziko je tam poměrně vysoké, kdy to riziko je 1 ku 3 000, to znamená, že jedna rakovina prsu na 3 000 porodů. Takže těmto ženám bych doporučovala samovyšetřovat se jednou měsíčně, pak když nemenstruují, tak vždycky po odkojení dítětem nebo po nakojení dítěte. A pak bych doporučovala všem ženám, který plánují děti, dojít si před plánovaným početím na sonografii prsu, aby se vyloučilo, že tam někde nezačíná něco růst a aby ty ženy v klidu donosily dítě a v klidu porodily. Já jsem tady koukala spolu, že posluchačka Eva se ptá, jestli se dělá samovyšetření prsou i během kojení, kdy to tak vypadá, že by to možná nemuselo být ani nutné. Je to nutné? Je to nutné, určitě. Chodí mi pacientky s rakovinou prsu během kojení. Takže určitě, jak jsem říkala, vždycky, když žena nakojí dítě, ty prsa jsou lépe vyšetřitelná, jednou měsíčně stačí ty prsy vyšetřit. Jitka z Brna se ptá, jestli někdo zkoumal případný vliv deodorantů a antiperspirantů na vznik rakoviny prsu a jestli tyhle prostředky, které se běžně aplikují do míst, kde jsou příslušné žlázy a uzliny, nemohou mít také na vznik rakoviny vliv. Zkoumá se to, také jsem o tom slyšela od pacientek, četla jsem. Zatím není ve studiích prokázáno, že by deodoranty nebo spíš ty antiperspiranty zvyšovaly riziko vzniku rakoviny prsu. Gáby napíše, dobrý den, nerozumím tomu, proč se do 45 let vyšetřuje sonem a od 45 mamografem, je mi 38 a chodím na preventivní prohlídky. Je to proto, že do 45 let ženy pravidelně menstruují, do 45 do 50, a v té době je prsní žláza takzvaně hustá, to znamená, že je v prsu hodně žlázy, která se cyklicky mění pod vlivem hormonu. V této době je výtěžnější sonografie, líp do prsu vidí. Po té 45, když už vyhasíná činnost vaječníků, tak se prsní žláza začne měnit, ubývá žlázy a přibývá tuku. A v tomto období zase začíná být výtěžnější mamografie, která dobře vidí do tukového prsu. Děkuji za vysvětlení. Ještě mi řekněte, ta vaše práce, vy jste říkala, že 7 000 žen ročně u nás je diagnostikováno s karcinomem prsu. Většina z nich asi podstoupí nějakou operaci. To znamená, že vy vlastně neděláte nic jiného, než operujete karcinom prsu. Ano, ano, v Motole nedělám nic jiného, ano. Což si myslím, že je poměrně náročná činnost, a zejména psychicky. Aby to člověk vydržel, musí tam být nějaká odměna, musí tam být nějaké něco, že si člověk řekne, jo, prostě pořád to má smysl. Odměnou je pro mě dobrý pocit pacientky, že si nechala odstranit rakovinu, že už tedy rakovinný nádor nemá. A často je pro mě odměnou prsu, když pacientka si nechá udělat prs šetřící výkon a podívá se na sebe po operaci a řekne, je, to není vůbec vidět.
A bojí se toho hodně ženy, že právě to skončí ablací, nebo že prostě jsou i ženy, které vám řeknou, hele, já radši umřu, ale tohle ne. Nemám takové ženy. Chtějí se ty rakoviny zbavit za každou cenu. Jak je potom náročné třeba po té ablaci si nechat rekonstruovat prsy? Ta možnost dneska je s velmi dobrými kosmetickými výsledky, takže když nikde není známka recidivy onemocnění, tak onkolog může po 2 letech poslat pacientku k plastickému chirurgovi a plastický chirurg podle toho, kolik zůstalo kůže na hrudníku, může pacientce nabídnout rekonstrukci pomocí implantátu, což je velmi výhodný, esteticky velmi dobře vypadající výkon a krátký výkon, což taky není nedůležitý, a nebo když zůstalo málo kůže po ablaci prsu na hrudníku, tak se do místa teda té jizvy dává muskulokutánní lalok, což je teda svalově kožní lalok z oblasti břicha, což je operace teda časově náročná a má víc komplikací. Říká doktorka Renata Kalajová, specialistka na prsní chirurgii a onkochirurgii. Děkuji za mnohá vysvětlení. Ať se vám daří, paní doktorko. Děkuji. Na shledanou. Lucie Výborná přeje pěkný den. Ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.